Čekej, Charlíku, ten je hodnej. Charlie. Ten je hodnej, viď? Dobrý den, přátelé. Prosím vás pěkně, máme 11. září 2024 a teď jsem během těchto dvou dnů dostal hodně, ale opravdu hodně dotazů ohledně palmy. Washingtonie filiféry a Washingtonie robusty a ohledně juk roztrat a různých jiných juk. Opravdu jsem těma zprávama byl zavolen plný WhatsApp a plný Messenger, tak jsem říkal, že to právě hodím takhle na YouTube, nebo to dám i na Facebook, jestli, protože asi každý, kdo ty palmy dělá, tak to počasí sleduje, takže vlastně nás teďka čeká od zítra opravdu dva dny těžkého deště. Jo, co teda ukazujou, tak toho má teda spadnout opravdu hodně té vody. Tak dotazy zněly, jestli nakrývat juky roztraty. Já teda, jelikož vlastně o tu velkou jsem přišel, dá se říct, že taky z vlhkosti, tak tyto malý prostě nakrývat zatím určitě nebudu, jako, ale kdo prostě má možnost to nakrýt, má ty juky roztraty větší prostě, nechce, aby do nich nějakým způsobem prostě teďka opravdu dva dny lilo, tak já bych prostě nakryl. Co se týče tady té Washingtonie, jak filiféry, tak robusty, tak kdo má možnost, pěstuje v kontejneru a má možnost dát někde při zdi, tak určitě bych to udělal, jako jo, protože kombinace chladu a vody, ať je to Washingtonia filifera a nebo Washingtonia robusta, možná Washingtonia filifera je na tom ještě o něco hůř, takže kombinace chlad a voda, hned se na listech prostě začnou objevovat takovýhle krupice. Jo, já teda ji při zdi dávat nebudu, protože já, jak jsem vzpomínal, já letos zřejmě budu muset všechny listy oskřípat, nechám jenom středovej, protože já už ji prostě nemám kam nastěhovat, prostě není možné už kolem ní chodit, jako jo. Takže z toho důvodu prostě já ji ke zdi dávat nebudu, jinak bych ji asi ke zdi posunul, protože skutečně ty Washingtonie jsou na to strašně, strašně choulostivý. Hold, ten náš vlhký klimat, jako, a hnedka na té palmě ukáže potom uškození. Jo, takže jako to jsem jenom chtěl takhle, abych každému nemusel odepisovat, takže já osobně, kdybych měl nějaký pěkný juky roztraty větší, tak já bych nakryl a Washingtony je prostě ať robustu nebo filiféru, tak taky. Tady jinak, přátelé, já pak ještě budu dělat samostatný video, protože Juba Challenge skončili jsme na 7. listu, jo. Skutečně to musím dokumentovat, jo. A přátelé, toto je ten 7. list a přátelé, 8. Juba Chilensis, 8 listů, přátelé, v roce 2024. Jestli se třeba oteplí, možná půjde i 9. jako, ale je to absolutní rekord prostě, jo, to je absolutní rekord diska, jako, skutečně teda 8 listů na Juba Chilensis, jako, jestli někdo pěstujete Jubeji prostě a počítal jste listy od jara, dejte někde znát do WhatsAppu nebo do Messengeru, jakýho počtu jste letos udělali, protože mě teda skutečně žádný rok 8 listů opravdu Juba Chilensis neudělala. Jo, jinak teďka jak zavlažilo, tak prostě těm palmám to furt svědčí. Teď se sice má teda ochladit, nějakých 6 stupňů to má tady u nás padat v noci, asi po dvě noci, tuším ze čtvrtka na pátek, zpátka na sobotu, jo, ale jinak prostě vidět, jak ten déšť prostě zas prostě ty palmy úplně napnul, jako. Ono se nám pak ještě oteplí, jako jo. Ale jinak vidíte, prostě to je úplně pecka, jako jo, prostě to. Čárlíku, viď? Ty prostě jdou, jako, i ty juky tady prostě, vidíte, ty gloriozy, variegáta, jako jo. Nádhera, přátelé, nádhera. Jo, tak to jsem chtěl, prosím vás, pěkně jenom takhle nakrátko, že kdo má možnost, já bych prostě nakryl, jako. Ať do toho zbytečně naleje. Samozřejmě takovýhle ty palmy, jak pěstujeme trachycharpusy a tohle, tak tam vůbec není o tom, co gádat. Jako, jo. Ale ohledně těch juch, víceméně nejběžnějších roztrat a těch Washingtony vzpomínaných, jako, tak já bych nakrýval. Přátelé, mějte se krásně. Zdravím všechny palmiáře, zdravím všechny palmiářky, zdravím všechny milovníky exotických rostlin a přátelé, zatím ahoj a pěstujte ty palmy. Ani žádnej déšť nás nezarazí. Mějte se. Ahoj.
Čárlíku, řeknou palmářům taky ahoj. Rozloučej se, Čárlíku, s palmářema.